Volám sa Katarína Stríčková a teším sa, že v rámci podcastov denníka N počúvate môj podcast V ženskom rode, ktorý tvoria rozhovory s inšpiratívnymi ženami. V ženskom rode sú totiž v slovenčine tie najsilnejšie slova: dôvera, pravda, spoľahlivosť, odvaha, múdrosť či pokora. Ale aj zrada, pýcha, nevera, závisť, prehra či smrť. Osobne som presvedčená, že nad nimi všetkými stoja láska a nádej. Nech vás naplňajú po každom vypočutom rozhovore. V dnešnom diele rozpráva Markéta Vacovská aj o tom, že... Ja s tým trošku pracuji i v tom predstavení, pretože práve používam v úvodu také hodne viety, ktoré som slýchávala od okolí. A všechny tyhle věty bych nejradši všem, všechny poprosila, aby neříkali, protože to nepomáhá. Věty typu to přejde, to zvládneš, ty jsi silná, pak něco o vesmíru, už jsem měla i takový ezoterický různý rady, jak se mám napojit na vesmír a potom ty kluky uzdravím. A to třeba bylo i v době, kdy ještě vlastně Eda byl naživu, Hermánek už ne, my jsme ho měli doma vlastně Edu 15 měsíců. A i v tu dobu lidé vlastně neví, jak to uchopit, takže dávají rady, anebo utěšují. A cokoliv prostě, já mám pocit, že je nejlepší mlčet a neříkat nic a jenom být. Markéta Vacovská je česká profesionálna tanečnica a choreografka, ktorej vinou genetickej metabolickej poruchy zomreli dvaja synovia, dvojčatá Hermánek a Eduard, keď mali len 7 a 15 mesiacov. Niekoľko rokov po ich smrti vložila Markéta svoje emócie spojené s ich stratou do tanečného predstavenia s názvom Odlúčenie. Spracúva v ňom nielen svoje skúsenosti, napríklad s nevyžiadanými radami a zraňujúcimi poznámkami okolia, ale aj to, ako smrť bratov vnímal jej v tej dobe len trojročný syn Bedřich. V ženskom rode dnes o nádeji a láske. A tiež o tom, ako náročné je smútiť pred publikom, o terapeutickej sile tanca, o paliatívnej starostlivosti o deti a o tichej kráse života, ktorý smrťou nekončí. Bol to váš dievčenský alebo detský sen stať sa tanečnicou? Asi ne. Já jsem tancovala od mala. Strašně mě to bavilo. Měla jsem tam takovou svoji druhou rodinu a to byl taky jeden z důvodů, proč jsem vydržela tady v Plzni v taneční skupině asi od 7 do 18 let. Takže to nebyl jenom ten tanec samotný, ale celé to prostředí a kamarádky, ale zároveň láska v ten pohyb. Ale nikdy měla takový ten sen, že budu baletka nebo že budu tanečnice. Dokonce jeden čas si pamatuju, že nás oslovili nebo dělali jsme takové jako přijímačky na taneční konzervatoř a byli jsme asi 3 kamarádky a nakonec jsme se s holkama rozhodli, že vlastně nechceme profesionálně tančit, ale baví to prostředí, ve kterém jsme a i to vedení, které jsme v Plzni, bylo strašně přátelské a bavili jsme se na taneční konzervatoři, už to bude jenom ten drill. Takže nemám asi pocit teď zpětně, že by to byl nějaký můj sen. Čo nakonec rozhodlo, že jste se přece na tu dráhu tanečnice a profesionální tanečnice, aj keď vím, že jste aj choreografka, nakonec vydali? To byla delší cesta, protože já jsem studovala na gymnáziu v Plzni a po maturitě jsem vůbec právě se tanci nevěnovala. Šla jsem do Prahy, studovala jsem češtinu, francouzštinu, tam jsem byla teda jenom rok, pak jsem odjela do Francie, tam jsem byla 3 roky. A
tam se stala taková, já jsem viděla jedno taneční představení od americké choreografky Meg Stewart a myslím si, že to byl tenhle umělecký zážitek, nebo to, co jsem na tom představení zažila. To mě tak strašně oslovilo, že jsem úplně přehodnotila svoji dráhu nějakého překladatele nebo lingvisty a začala jsem se znova věnovat pohybu Anci. A začala jsem znovu k těm kořenům, které jsem už jako v dětství měla a vždycky tam asi byla ta vášeň a teď z představení ta vášeň úplně vybouchla a věděla jsem, že tohle chci dělat. Proto já osobně si myslím, že umění právě dokáže změnit člověka a transformovat, protože to byl trošku můj případ. Tohle představení mi otevřelo oči i v tom, že se to dá komunikovat jinak, než jenom tou formou dokonalou. A že ten tanec nebo pohyb může mít obrovskou sílu i ve výpovědi a ve významu a ve smyslu. Nejenom v té estetice. A pak jsem začala se zajímat o tuhle oblast současného tance a vydávala jsem hodně představení, které mě vlastně zasáhly a říkala jsem si, aha, tak tohle je asi ta cesta. Viděla jsem potom, když jsem se vrátila už potom do Čech, tak jsem viděla Farmu v jeskyni nějaké představení. Viděla jsem od Spitfire Company Svět odsouzenců. A to byly taky takový zásadní momenty, kdy jsem si říkala, že možná to není tak nereálný se tomu věnovat, protože i v Čechách se dělá takovýhle divadlo. A v tu dobu už jsem se přihlásila na HAMU, na Pražskou akademii muzických umění, na nonverbální divadlo, kde jsem se vlastně i setkala s Miřenkou Čechovou a s Petrem Boháčem. To první představení, které jsem s nima dělala, se jmenovalo Nedotknutelní, bylo to hodně taneční, byli jsme tam jenom tři a byl to strašně intenzivní proces, protože dnes už to tak ne, ale před těmi 10 lety jsme byli schopni zkoušet opravdu třeba ruse, nebo tohle bylo asi 8 měsíců intenzivního zkoušení, protože jsme hledali slovník, co jsme, čím, jakými prostředky budeme vyjadřovat. Vzhledem tomu, že jsme asi našli cestu a docela to představení dobře komunikovalo s divákem, těmi našimi prostředky, tak jsme se ujistili v tom, že to je dobrá cesta a takhle chceme pokračovat. Dneska už bychom takové představení nikdy nevytvořili, protože už jsme zase třeba jinde. Pořád si myslím, že bylo hodně, hodně zaměřené na formu, ale to byl nějaký začátek. Keď sa pozerám na tanec a priznám sa teda, že väčšinou je to balet, tak tam pri tých klasických baletoch je to úplne jednoduché v zmysle, že tá choreografia nejaká je, ako ste povedali, že skôr tam ide o tú estetickosť a nejakým spôsobom to libreto, to, čo tam ten príbeh je pretancovaný, odtancovaný, ktorý sa tam odohráva, tak to proste poznáme. Ne? Ja neviem, Šipková ruženka, Luskáčik, alebo ja neviem, Labutie jazero, to sú také tie Žizel, hej, to, Carmen, to sú proste také tie klasické kusy, ktoré samozrejme majstrovsky stvárňujú nejaké prima baleriny a tí hlavní tanečníci. Ale tanec, o ktorom vy hovoríte, je tanec, ktorý komunikuje nie nevyhnutne príbehy, ktoré poznáme, alebo ktoré sme sami prežili a v zmysle toho, že sme to videli, ale sú to vysoko individuálne príbehy a emócie, ktoré sa k nemu viažú. Vy už viete, kde smerujem. Smerujem k vášmu predstaveniu Odlúčenie, o ktorom ja som ho nevidela, bohužiaľ, iba som o ňom čítala. A
bola som vtedy úplne zasiahnutá tým, ako ste to dokázali zvládnuť. Že ste predstúpili pred ľudí s príbehom matky, vašim príbehom, ktorý porozprával, opravte ma, ak teda nepoužívam úplne presne tie slova, ktoré by ste použili vy, stratu vašich dvoch synov. A dokázali ste ju precítiť údajne ako vašu vlastnú terapiu a možno ponúknuť iným ľuďom takéto neverbálne vyjadrenie vlastnej bolesti alebo takú terapiu toho, čo možno oni nosili v sebe a neboli schopní to dať najavo alebo spracovať a možno vy ste im v tom pomohli. Ako sa vám to vôbec podarilo? Ako ste prišli k tomu, že sa postavíte verejne pred ľudí a takéto niečo sa pokúsite odtancovať? Ako sa dá bolesť matky zo straty dieťaťa odtancovať? To je hodně taková široká, protože to samozřejmě není ze dne na den, ale veškerá ta moje práce performera se vždycky zaměřovala na určitou bezhraničnost nebo jakým způsobem právě komunikovat i to, co není jenom ta krása, jak jste mluvila o těch baletech, Žizel a Štuka, Růženka a tak dále, tak pořád ty silné příběhy jsou nám představovány skrze jakousi krásu a my jsme se spíš zaměřovali na to, jestli je možné ukazovat taky tu ošklivost nebo ty temné stránky duše, nevždy dobře vypadat na tom jevišti, snažit se o absolutní upřímnost vůči divákovi a ne o stylizaci a nějakou hru s divákem. Naopak, být tam sám za sebe, být tam ve své absolutní intimitě, v upřímnosti a v takové odevzdanosti tomu divákovi. A to byla vlastně i moje cesta během těch let se Spitfirema, s touhle skupinou fyzického divadla a představení, které jsem tvořila před tímhle, před ještě odloučením s nimi, se jmenovalo One Step Before the Fall a bylo hodně právě o tom, jak si dokážeme nastavit hranice, jestli umíme svoje hranice překračovat. A už tam jsem, myslím, našla nějaký svůj styl a myšlenku toho sdílení s divákem. Proto my třeba nikdy nehráme na velikých scénách, i když jsme to jednou třeba zkoušeli, tak pro mě to nefunguje, protože já potřebuju toho diváka mít opravdu jako u sebe na dosah a většinou je to velice intimní setkání. A v tomhle prostředí já jsem věděla, že se cítím dobře, že mám nějaké schopnosti, jak komunikovat emoce s divákem nebo s druhým člověkem. A začala jsem si věřit v tom slovníku, který používám, protože jsme na to často měli hluboké odezvy od těch lidí. A když jsem pak sama zažívala tuhle bolest obrovskou s klukama, s dvojčatama, kteří vlastně zemřeli jeden v 7 měsících a druhý v 15 měsících, tak to taky zrálo. Za začátku jsem neměla jedinou myšlenku o tom, že bych udělala představení, ale ta doba zrání nějak uběhla až k tomu i to, jak reagovalo různě okolí na tu moji situaci, co se vlastně všechno dělo. Potřebovala jsem, já jsem vlastně cítila svou potřebu a takový nutkání o tomhle mluvit a komunikovat tuhle problematiku, nebo takové tabu, vlastně celospolečenské ven. A nevěděla jsem moc, jak to udělat,
jak bych mohla vlastně pomoct třeba rodičům, kterým se to děje, jestli jsem na to dostatečně i silná pomáhat dalším rodičům se stejným osudem. Ale pak vlastně převážela zase ta moje profese, zase jsem se jako vrátila k tomu základu a použila jsem to, v čem jsem si nějak věřila, to, co umím, abych skrze to vlastně mohla toho diváka nebo člověka, ani to nenazývám divákem, ale člověka nějak zasáhnout emočně a otevřít třeba nové pohledy na celou tuhle situaci, otevřít i nový pohled na člověka, který ztratil děti a naučit možná toho druhého člověka, jak to uchopit, jak s tím zacházet, jak s tím člověkem možná komunikovat, protože to je leckdy to nejtěžší, že rodiče, kteří ztratí dítě, se cítí izolovaní. Já jsem okolo sebe mnoho lidí, kteří opravdu jsem cítila, že chtějí pomoc, ale paradoxně ta pomoc byla spíš, já nechci nazývat asi přitížením, ale pomoc, která vlastně nepomáhá. Nevím, jak to teď rozumím. Já mám takú otázku v zmysle, že či sa dá, alebo ako sa dá sprostredkovať bolesť tak, aby to bolo terapeutické aj pre iných. Aby to nebol len nejaký druh voyeurizmu, ak rozumiete, čo mám na mysli. Mm-hmm. Aby človek vlastne prešiel tou katarziou vnútornou a vlastne možno vyplakal sa, alebo ako, aby sa v ňom niečo pohlo smerom k liečbe. Ja teda neviem, nepovažujem za niekoho, kto by si to dokázal predstaviť, aká obrovská bolesť to musí byť, ale zaujíma ma, akým spôsobom ste sa snažili ju sprostredkovať tak, aby bola terapiou pre iných. Řekla bych, že jsem se snažila být absolutně upřímná a v té svojí upřímnosti a v té pravdě, kterou já za sebe sama dávám ven, věřím, že ten druhý člověk se může ztotožnit nebo že mi tu emoci vlastně může uvěřit, protože já sama jsem tam ve své čistotě a otevřenosti a upřímnosti a že právě nehraju žádnou hru. Já nehraju žádnou roli představení. Nepoužívám žádnou divadelní stylizaci. To možná taky hodně pomůže. To bylo první, co jsem věděla, co jsem chtěla od toho představení, aby nebylo divadelní. Hledala jsem vlastně i prostorý, není divadelní. Nechtěla jsem žádné divadelní svícení a tak dále, a tak dále. Spoustu těch prostředků, které máme na divadle, jsem vlastně chtěla úplně odstranit a ideálně si jenom stoupnout do nějaké místnosti a být a mlčet a být tam s divákem a vyměňovat si vzájemně nějaké svoje prožitky. Ve výsledku to představení se úplně neobešlo beze slov. Já pracuji vlastně i s textem. Používám věty, protože já jsem v době, kdy umřeli kluci, tak já mám staršího ještě syna a tomu byly 2 roky v té době. Takže já jsem hodně řešila, nebo když se narodili kluci, tak jemu byly 2. Takže v tu dobu, kdy umírali, tak zhruba 3. A samozřejmě ten syn to nějak řešil, nějak po svém to zpracovával a já hodně na začátku používám i věty, nebo otázky, které mi kladl on právě. Aké to byly například otázky? Otázky, kdy se takové ujišťování sebe, protože dítě zažívá strach, má pocit, že se něco změní, možná neví, co si s tím možná poradit, ale počít, ale zároveň je tam absolutní
intuice a vědomí toho, že se věci dějou, je to tak v pořádku a nemá tam k tomu žádné předsudky. Například se mě ptal, kdy umřu já, nebo mi oznámil, no až umřu, tak se narodím někomu jinému a my už se nikdy neuvidíme. A on to řekl úplně jako kdyby řekl, podej mi chleba s máslem. Takové konstatování. A mě to vždycky hrozně zasáhlo, protože k tomu už mám svoje nějaké konotace. Ale on to potřeboval dávat hodně ven. Bavil se se mnou o smrti spíš těmihle větami. Například byl ve školce a říkal, že teda Eda, ne, Hermánek, náš ten to dvojčátko, které umřelo jako první, tak to tak konstatoval. Říkal, Hermánek umřel jako první, Eda umřel jako druhej a mami, víš, kdo umřel jako třetí. Tak já jsem tak stuhla a on říká, ploštice, Lojza ji zabil ve školce. Což ploštice je takový ten brouk, já nevím, jestli ve slovenštině ano, je to stejné myslím slovo. Si, že ano. Ale najednou potřeboval si s tou smrtí, co to vlastně je a u toho brouka, který ho viděl mrtvýho v té školce, tak vlastně zjistil, aha, to je ono, ten brouk vlastně už nehýbe nožičkama, nedýchá, tam jsou nějaký fyzický, vlastně často děti se nás ptají, co bude po smrti, ale oni třeba nemyslí úplně, že jim najednou odpovíme nějaké filozofické hluboké otázky, jestli je nebe, není nebe, ale my to často nechápeme a oni se třeba jenom ptají na to, jak to tělo bude vypadat nebo co se s tím tělem děje, že to mají hodně fyzicky. Tak to byly takové různé otázky. Ptal se mě potom, protože spousta lidí mu říkalo, no, že jsou v nebíčku, tak on se ptal, no, ale kde je mám to nebe? Já vlastně nevím, jako kam, k čemu se vztahovat. Nebo možná nepoužil tyhle slova přesně vztahovat ve třech letech, ale nevěděl, kde je nebe. Bál se, jestli se budeme muset nějak stěhovat z domu. Takový různý strachy, které si nesou asi s tou změnou. Myslím si, že oni řeší víc tu změnu v té rodině, než to, že vlastně někdo umřel, protože tomu úplně zatím nerozumí. A vy jste ho urobili součástí tohto představení? Ano. Ako k tomu došlo? Ako většinou, víte, já se tak pýtám se proto, lebo v našej kultúre, a teraz myslím aj Česku, aj Slovensku, sa často stáva, mm-hmm. že deti sú vynechané zo smrti. Deti, aspoň, ani nechcem povedať, že v súčasnosti, lebo ja si to pamätám ešte zo svojho detstva, ja som ešte bola, tuším, na nejakom pohrebe, ale častokrát sa deje, že deti na pohreb nejdú. Hej? Alebo že sú ako keby, presne, že povie sa, že išiel do nebička, alebo proste nejakým spôsobom, ako keby samozrejme s tým zámerom ochrany, my vlastne s deťmi moc o tej smrti nehovoríme. A vy ste svojho syna urobili súčasťou, alebo teda prizvali, neviem to ani aké sloveso použiť, do... Nechcem vás zraniť, ale poviem to také, akože do verejného smútenia. Prečo ste to urobili? No, možná právě v té vaší otázce už je část odpovědi, protože já jsem měla stejný pocit, že děti izolujeme od součástí života, jakou je smrt. A nejdřív jsem chtěla opravdu pracovat s tím jeho strachem, s těma větama, který mi pokládal, ale já to nazývám strachem, ale on to možná nebyl strach. To byla jenom přirozená reakce na ten proces, co se dělo doma. A přišlo mi to právě, že bych chtěla do toho představení dostat, že děti, dětská duše je tak čistá ještě v tomhle věku, že oni to neberou jako to drama, které všude okolo mě, všichni, Ježišmarja, to je strašné, co se ti stalo a tak dále, jak to okolí nás jako vnímá a lituje, tak vlastně v tom dítěti tohle vůbec není. A je tam nějaké úplně jiné napojení a intuice, jak přijímat smrt. A my paradoxně, ti, kteří se té smrti bojíme víc,
tak ty děti odstraníme od toho, aby, a tím pádem začne i jejich strach, podle mě. Najednou je to něco, aha, tam nemůžeme, to je něco špatného a tak dále a tak dále. A už tomu dítěti dáváme různé předsudky do hlavy. A právě proto jsem ho, správně říkáte, přizvala do toho představení, protože já jsem se ho i ptala, jestli by do toho se mnou šel. Není to, že jsem ho čapla a jdeš, ale hodně jsme to řešili. A nebyly už mu 3, protože já jsem samozřejmě to trvalo, než jsem dokázala vůbec zpracovat celou tu situaci s klukama, než to představení vzniklo. Kluci vlastně umřeli v roce 2015 a to představení vzniklo, myslím, 2019, takže už byl trošku starší. A bavili jsme se o tom, diskutovali, co to pro něho znamená, ale zase ne moc. Já jsem nechtěla moc to rozebírat, aby se neměl nějaký strach. A on mi prostě řekl, že jo, nejdřív byl jako strašně se těšil, ale jediná jeho reakce byla, že se stydí před lidma a že tam půjde, když tam nebudou žádný lidi. Tak to byl trošku oříšek. Jako jste ho vyřešili? Oříšek a snažil. No, řekla jsem mu, že to vlastně nejde, protože to je představení jako ve formě nějaký divadelní v tom, že tam lidi přijdou právě se na to dívat. A řekla jsem mu, on zaplakal právě. Měl ten den před tou premiérou, byl hodně nervózní a plakal a já jsem to vyřešila tak, že jsem mu řekla, že tam se mnou být nemusí, že ho tam mám v úvodu toho představení, že tam používám jeho hlas, to on věděl, protože to nahrával. Uh-huh. A že když tam se mnou nebude, že taky to zvládnu a že to vůbec nevadí. Takže jsem ho nenutila. A tam právě nastal ten jeho obrat a on mi na to řekl, maminko, ale ty mě tam potřebuješ. Takže jsem se skoro rozplakala já a řekla jsem, že teda jo, že to spolu zkusíme. A pak už to probíhalo dobře. Vlastně. Pak už druhý den ve školce říkal, že bude hrát divadlo a já nevím, co všechno. A už byl takovej jako, už tomu věřil, začal tomu věřit. Riešili ste toto celé a samozrejme asi aj vy v tom procese, vlastnom procese smútenia nejakú psychoterapiu alebo odbornú pomoc? Ja som řešila mnoho vecí v momente, v situácii, kdy vlastne kluci teprve umírali, když to takhle nazvu, pretože u nich to byl trošku pomalejší proces. Byla im diagnostikovaná metabolická vada. Takže my první 4-5 měsíců jsme vlastně nevěděli o ničem. Měli jsme takovou jako idyllickou rodinu a najednou chtělo prostě měnit, k tomu bych se možná nerada vracela. Po nějaké době, když nebyli zdravo, jeden z nich nebyl úplně zdravotně v pořádku, tak se vlastně zjistilo, že oba budou žít maximálně 2 roky. A u těch dvojčátek většinou nám říkali, no rok a půl je maximum, protože jsou jako slabší, nemají takovou silnou výbavu do života jako jedináček. Nebo jedno dítě. Jako člověk, který se, ano, narodí sám. Což se pak potvrdilo, protože ta smetoprava nastala dřív, v těch 7 a pak v 15 měsících. A v tu chvíli byl pro nás, pro mě osobně, moment, kdy já jsem se potom vrátila na psychoterapeutku a zároveň v tu chvíli jsem řešila i to, jak komunik s tím synem, kterýmu byly v té době 3 roky. A vlastně tam došlo k ujištění, že to 3leté dítě to vlastně zvládne ze všech nás úplně nejlíp. Tuhle větu si pamatuju, že mi řekla Ložka a já jsem se toho docela chytla. Hrozně mi to pomohlo v tu chvíli, protože já jsem měla hodně starostí sama ze sebou, ale zároveň jsem si to ještě stěžovala tím, že jsem fakt nevěděla, jak komunikovat s tím synem nebo prostě jsem byla zvěná, nevěděla jsem. Chtěla jsem o tom hrozně mluvit, ale zároveň jsem ho nechtěla do toho tlačit a si právě říkala, nechte to na něm. On, když bude cítit potřebu se o tom bavit, neodmítejte to, bavte se s ním, ale zároveň
Nemusíte každý den stát a říkat, pojďme se bavit o klucích a co si o tom ty myslíš a co prožíváš. Netlačte na to. Rozumím. Takže já jsem se strašně uklidnila, takhle jsem to měla celou dobu a snažila jsem se následovat intuici svojí. A potom pro tvorbu toho představení už jsem se s nikým nějak neradila, ale spíš to bylo o naší komunikaci už s tím Bedřichem. A snažila jsem se poslouchat jeho, co on chce. Ja sa pýtam na toto aj preto, lebo naražam na to, čo ste spomenuli vy s tým vašim okolím. O krízových situáciách takéhoto druhu, takých naozaj obrovských tragédiách, ktoré sa ale bohužiaľ v našich životoch dejú a dejú sa oveľa častejšie, ako by sme si prijali, ľudia často nevedia, čo majú povedať, alebo akým spôsobom komunikovať. Ako hovoriť o tej bolesti, ktorú prežívajú oni sami, alebo ľudia, ktorí ich obklopujú, nevedia sa prihovoriť vlastne tomu človeku, nevedia, čo majú povedať, urobiť. Čo z vašej skúsenosti bolo také, čo vám skutočne pomáhalo? Čo bolo to, čo ste od priateľov a rodiny potrebovali a čo bolo to, čo vás držalo nad vodou, keď vám bolo ťažko a čo naopak by ste neodporúčali? Aká forma pomoci naozaj, že nie je pomoc, ale situáciu zhoršuje? Ja s tým trošku pracuji i v tom predstavení, pretože práve používam v úvodu také hodne viety, ktoré som slýchávala od okolí. A všechny tyhle věty bych nejradši všechny poprosila, aby neříkali, protože to nepomáhá. Věty typu to přejde, to zvládneš, ty jsi silná, pak něco o vesmíru, už jsem měla i takový ezoterický různý rady, jak se mám napojit na vesmír a potom ty kluky uzdravím. A to třeba bylo i v době, kdy ještě vlastně Eda byl naživu, Hřmánek už ne, my jsme ho měli doma vlastně Edu 15 měsíců. A i v tu dobu lidé vlastně neví, jak to uchopit, takže dávají rady, anebo utěšují. A cokoliv prostě, já mám pocit, že je nejlepší mlčet a neříkat nic. A jenom být, nabídnout se, dát tomu člověku najevo, že jsem tady, ale ať ten rodič si vybere, vlastně řekne o pomoc. Například si myslím, že je úplně v pořádku říct, pro mě, já fakt nevím, co si s tou situací mám počít. Je to pro mě strašně těžký. Já bych ti chtěl pomoct, ale vlastně nevím jak. Prosím tě, řekni si o pomoc, až budeš potřebovat. Spíš popsat vlastně tu svoji emoci, než dávat rady typu, ale za 2 roky už to bude dobrý. A dokonce mojí kamarádce, maminka řekla, její máma vlastně řekla, no měla by si spořídit další dítě, abys na to rychle zapomněla. A takovýhle rady, které jsou vlastně úplně absurdní, to už nazývám úplnou absurditou, který vás vlastně nějak vždycky vrátí na začátek toho procesu, protože ve vás vyvolají agresi a takovou určitou jako takový vztek. Protože já jsem třeba v té době to nechtěla zvládnout. Já jsem nechtěla být silná, já jsem se necítila silná. Každý mi říkal, ty jsi silná, ty to zvládneš. Nejsem, já to nechci zvládat teďko. Já potřebuju úplně jiný věci, ale vlastně to okolí se snaží utěšovat a to utěšování nepomáhá. Opak ještě jako rozmíchává vlastně nějakou agresi uvnitř. Takže obětí, mlčenlivo, nebo mlčet s tím druhým, popsat mu svůj strach. Paradoxně, jedna moje kamarádka nám upřímně řekla, že vlastně neví, že se s náma nemůže teď vídat, protože má sama 4 zdravé děti a nedokáže si,
chce vůbec připustit do svého života, že by se jí něco takového mohlo stát a nemůže nás vídat nějaký období. A ať to zní jakkoliv třeba krutě na první poslech, já jsem to ocenila strašně moc a zpětně, pořád si toho vážím, že ona byla upřímná a řekla, co ona potřebuje a zároveň prostě nesnažila se nějak narušovat nebo dělat nějaké jako odříznutí z něčeho nic najednou, protože lidi buď neví, takže se odříznou, anebo naopak jsou přehnaně empatický a snaží se strašně moc pomáhat, ale což nepomáhá. Takže vlastně tohle jsem ocenila, že někdo řekl, já to mám tak a tak a teď nemůžu vlastně, promiň, abych nevím, co mám dělat, je to pro mě těžký, nezlob se na mě, ale já teď se s tebou nemůžu vídat. Mojí švagrový se narodil syn o 2 dny později než kluci. Tam samozřejmě při každé oslavě, při každém výročí, při každých Vánocích se jako, nebo hlavně během toho prvního roku, že ten první rok je asi nejtěžší v tom, že si musíte projít všema výročíma bez toho dítěte nebo bez těch dětí. A my jsme rodina, která drží hodně pohromadě, takže jsme se, myslím si, že v každým to z nás byl ta myšlenka, že vlastně ten jeden tam je stejně starý a ty 2 tam nejsou. Ale já jsem to nikdy necítila jako zlé nebo zášť nebo tak. To predstavenie má názov Odlúčenie. A minimálne v slovenčine je to slovo, ktoré evokuje dočasnosť. Odlúčiť sa znamená na istý čas tam nebyť. Ale je tam stále možnosť, že je to proste dočasné odlúčenie, že tam bude ten návrat. Prečo ste zvolili tento názov? Přesně proto. Ty to popsala, že pro mě ten vztah pořád pokračuje, jenom jsme se odloučili na té fyzické rovině. Já jsem hodně dlouho hledala název pro to představení a nechtěla jsem, aby to znělo nějak pateticky, což možná trošku zní, ale vlastně mě tam oslovila ta filozofická myšlenka toho, že se shledáme. Že to je teď odloučení v tuhle chvíli, v téhle fyzické naší rovině, ale že tam možnost shledání je. Moja záverečná otázka je asi najťažšia, aspoň pre mňa, lebo ja sa priznám, že ste ma veľmi dojali. A už to počuť asi na mojom hlase, že mám trošku taký priškrtený krk. A vy ste v jednom z rozhovorov, ktoré som čítala, hovorili veľa o paliatívnej starostlivosti o deti. A aj ste spomenuli v procese tohto rozhovoru, že ste malého Eduarda mali doma. Hermanek vlastne bol v nemocnici, ale Eda ste mali doma. Ja tomu rozumiem. Aj asi by som to aj ja tak presne chcela. Ale prosím vás, kde ste zobrali tú sílu v sebe? Na to čakanie, alebo ja neviem, akože, ako ste to zvládali, alebo ako sa to dá zvládať, ako sa máme pozerať na túto paliatívnu starostlivosť tak, aby to nebolo paralyzujúce. Já myslím, že v momentě, kdy zažíváte tuhle situaci a víte, že vám zemře dítě, že si nepřejete nic jiného, než s ním být do konce. Každý moment, každou vteřinu a opravdu být ten průvodce a doprovázet ho až úplně do toho posledního vydechnutí. To je to největší štěstí vlastně pro toho rodiče. Možná to zní trošku přehnaně, ale já jsem dokázala říct, že ta smrt
byla pro mě jeden z těch nejsilnějších momentů v tu chvíli, že vlastně můžete být s tím druhým malým človíčkem a držet ho za ruku a být ta opora a naučit se vlastně té lásce, která je vysílaná tam, ta je bezpodmínečná láska, jak se tak v amerických filmech někdy říká, ale to je vlastně ta skutečná láska, řekla bych, že my jsme neměli očekávání nic na zpátek. A zažívali jsme velkou traumu, nebo velké trauma v češtině, když jsme nemohli být s Hermánkem v té nemocnici, protože ležel na jipce nebo na áru a my jsme tam měli přístup třeba jenom jednou za den na 15-20 minut. Zažili jsme i velice nepříjemné medicínské fejly. Já mám hezké vzpomínky docela na doktorský tým a tak dále, ale zažili jsme i ty nepříjemné vlastně nepravdy, kdy nám třeba tvrdili, že se něco jenom pokazilo a že mohl žít a teď prostě nám ho ale vrátit nemůžou, ale že to druhý dvojče máme teda zdravý, že to je fajn. A házeli špínu na jednu jinou nemocnici a bylo to takové jako opravdu nepříjemné strašně období, kdy my jsme byli v takové nejistotě, nevěděli jsme, co se děje a nikdo s námi neuměl komunikovat v jedno období. Až potom jsme měli obrovské štěstí, že v motolské nemocnici nám byla doporučena paní doktorka Holena Exnerová, která je vlastně i dneska, myslím, předsedkyně sekce paliativní péče v České republice. A ona je ta, která se zabývá paliativní péčí u dětí. A to byl takový anděl najednou, kterýho jsme potkali a úplně nám vlastně obrátila veškeré naše představy o umírání. A ona byla ten vlastně pomocník, jak na fyzické rovině pro to dítě, tak na psychické rovině pro nás a pro celou tu rodinu, protože ta paliativní péče je právě komplexní péče. To není jenom o tom pacientovi, aby umřel nějak důstojně a bezbolestně, ale aby celá ta rodina byla ošetřena, aby všechny ty dimenze člověka byly ošetřeny. A tuhle paní doktorku my jsme potkali až po úmrtí toho prvního syna, takže s Edou jsem měla pocit, že jsme se léčili tak nějak tím, že jsme ho mohli mít doma, tím, že jsme měli podporu od tady ty paní doktorky, tím, že s náma konečně někdo komunikoval upřímně, otevřeně a provázel nás vlastně společně s tím Edou až do jeho konce, tak to bylo výsledku štěstí. Takže já mám dojem, odpověď na vaši otázku, že snad každý rodič by si tohle přál za svoje malé dítě nebo za svoje dítě, aby s ním mohl prostě být. Věřím v to. Možná, že někdo to má jinak, to, ale nedovedu si to představit. Ako velmi jsou dnes 7 rokov po tom, co zomreli Hermánek a Eduard súčasťou vás ako Markéty? Jsou velmi. Ne v té každodenní rovině. Myslím si, že v tom každodenním životě já nemám doma nějaké oltáříčky, nemám doma vlastně nic v tomhle. Já jsem je chtěla nechat ve své volnosti. Nechtěla jsem vytvářet ani žádné hrobečky a tak dále. A v té každodennosti já vlastně nemám třeba ani myšlenky na kluky, nebo není to, že bych pořád se tím zaobírala, to vůbec ne. Myslím si, že i dokážu být fakt
znova šťastná a veselá a tak dále. Ale vždycky přijdou nějaký moment, kdy to třeba nejmín čekám a kdy najednou se spustí nějaké vzpomínky a tu lásku a vlastně mě to těší, že tyhle momenty přijdou, protože já jsem se kolikrát bála, a co když na ně zapomeneme, nebo když se už o nich nikdo nebaví. Já na ně nechci zapomenout, ale oni si vždycky najdou nějakou cestu. Například teď o víkendu já jsem šla s mužem na ski Alpy a to je taková nádhera, že jdete prostě sám v lese, v té zasněžené krajině a jste daleko od toho města, od právě od té každodennosti a nevím, jestli je to nějaké symbolické, že jdete prostě blíž k tomu, ne na těch horách, nebo blíž k té čistotě a tomu dělímu vědomí. A tam jsem prostě zase měla ten silný pocit, že to je tak v pořádku, že kluci jsou někde s náma a že je všechno tak, jak má být. Je hezký, když se dějou momenty, které vám připomenou a nejsou to ty koneční momenty, že si můžete vážit života a mít ho rád. Ďakujem, že ste počúvali môj podcast V ženskom rode. Ak vás tento rozhovor zaujal, vypočujte si aj tie ostatné. V ženskom rode môžete sledovať a zdieľať aj na Facebooku. Napíšte mi svoje názory, nápady a hodnotenie. Už o týždeň v stredu sa na vás teším s novým dielom.